Dejte nám další. Tohle Tomáš, to znáš? To se zkouší Saxána. Já vím. To se zkouší Saxána teď. A já v tom naštěstí netančím moc. Já tam taky moc netančím, i když poslední roky tančím a zpívám o 106. Tak tohle je z nácviku současný Saxány. Tam vidíte, co to je za rachotu, aspoň vidíte, jak se to dře denně několik hodin. To je dobrá. No, některý tam jsou už na pokraji vyčerpání a teď tady máme důležitou věc. Tohle známe. My tam měli vychovatele přece. No a zhlídali, no, aby náhodou. Pana Kabeláče, který, ale já byl jediný, mě bylo teda 18 už tenkrát, takže já už jsem byl za startovní čáru. Ne, bylo ti 18. Bylo? Bylo, jo. Já jsem právě panu Kabeláčovi říkal, že mě už bylo 18, že mě hlídat nemůže. Jo. A on říkal, co myslíš, ty blbečku, já vám budu schánět holky, to dělám jenom na oko. Ale mě zaujalo, budete koukat, čemu dala přednost. Hlavně, že tam není napsaný komu, rozumíš? U mě dokonce nemuseli mluvit, u mě dělali jenom takhle. A já jsem dělal, jako ať to do toho neplete, že mám úřední jednání, ale byl jsem celkem znehodnocený na chvíli. Na druhou stranu, ty si pak dělala i v tom pokračování, v tom animovaném, že jo, v tom já už ne. No ale tak, a jak on na tebe přišel, Orlíček? Říkal, že byl v semaforu, když jsem tam hrála v Čarodějkách. Jo. V Čarodějkách jsem hrála opravdu čarodějnici. Aha. Jestli to nějak tak jako seplo, ale hele, já si to nepamatuju. On to říká. On to říkal. Ale já jsem ho vždycky podezřívala, že si taky trošku jako vykonstruoval, myslel. Tak jako zpětně. Byl na tom představení a viděl to. Ale je to možný, to se vyloučit nedá. No a tak co tomu říkáš, že teďko vystoupíme spolu? Jo, to bude klásný. I když ty přijdeš až v závěru jako finální ano, ozdoba. Ano, že? Ano, samozřejmě, ale budu si to užívat, že jsme se společně po té době sešli. No tak je to takový malej zázrak. No tak na to, že bydlíme oba v Praze, tak jako nikdy jsme nikam nepozval třeba. My jsme dokonce nebydleli daleko od sebe, zbydlela no, jasně, já to na nechápu. Letní dole, že jo, no. Holešovicí dole. No, tak já teda možná chodím pěšky a tebe vozej, nebo nepotkáme se jen tak. Ne, já už tam nebydlím. No. Ale bydlel jsem tam asi 30 let, nebo 40, a Letná je Letná, no. No to je teďka na Oblštvrt, to jsi se odstěhoval předčasně, ne? Jo, teď je to, já vím, teď je to, no. No. A ty tam bydlíš pořád? Ne, dcerka tam bydlí, dcerka. Dcerka? A ty máš vnouče už, viď? Já mám moc pěkný vnouče. A už tě viděla jako čarodějnici? Jistě, samozřejmě ta celou moji čarodějnickou minulost zná. Jo. Mám pocit, že jsem malinko se v té třídě jako tím chlubí, ale já jsem se tím Broďou chlubila taky. No a ty děti, když jdu vyzvednout třeba ze školy, oni mě tak okukujou. Jako, no, mám tam už taky to hezky máš zpracovanou, tu školu na sedmičce už mám jako taky udělanou dobře. A ty bydlíš v Praze? Já bydlím v Praze, jo, ve Strašnicích. Jako, co bych nějak, kde by měla Saxána bydlet? Ve Strašnicích. Ne, já měl podezření, jestli nejseš tahle ta, víš co, ty zdravobioženy, jako jo, tohle. Jsou mimo město a mají své zahrádky a tak. To ty nejseš. Hele, já si myslím, teda na tebe to jako, k tobě nemířím, ale čím je člověk starší, měl by být blíž nějakým dobrým zdravotnickým zařízením. A to ti zase, proč? Máš sice biopole, ale k doktorovi to máš daleko, než tě přivezou, rozumíš? A tady si musíme už dělat trošku kámoše v těch dobrých... Ne, to ti nepovím, to je taková iluze, víš, jakože spíš s telefonem, kdyby něco a tak, ale já na to nevěřím. Ne? Ne, nevěřím. A druhá věc, zrovna dneska, jsem to tam říkal v šatně, mně se zrovna dneska zdálo, že umírám. Ano? A ještě to celý organizuju. Ale to mi přijde docela dobrý. Ale probudil jsem se úplně spocený, protože najednou to začalo vypadat, že to nestihnu. Ale já jsem říkal, ať objednají pohřeb, kde to má být, tohle. Jaký kytky? Parte stručný jenom, nedávej ta. A když jsem to celý vyřizoval, tak se mi přitížilo a lekl jsem se, že to nedozorganizuju. Ale na druhou stranu si myslím, že je to takový put, být blízko doktora, ale... No jo, tak oni to řídí někde jinde, tak no. Samozřejmě. Ne, ale já myslím, jestli nejsi taková ta hospodyňka.
jsem hospodinka, jako, jak, jako ty, no, to říkáš ty čas... tak pejorativně, jako, proč bych neměla být. Já jsem to neřekl pejorativně, já jsem řekl hospodinka, ale... Neřekl si to jinak, ty jsi taková hospodinka. Ono asi jediný, co ti jde dolů, jsou oči, ne? To není vidět, ale zrak odchází. No. Čili ty vidíš jenom takový grimasy, ale ne, já jsem to řekl úplně korektně. Ale já myslel, jestli nejsi taková ta, co chce mít svou mrkvičku a tyhle, to znáš to. A to ty nejsi, ty jsi městská. No ne, počkej, na chalupě tam jako řádí můj manžel. Jo. Tam teda on teď pořídil takový jako, no tohle je malý, tak dvojnásobný jako tohle záhon. No. V této výšce, aby se nemusel ohýbat. A tam pěstuje spoustu věcí. A něco z toho počkej, vyroste. Má záhon takhle ve vejšce? No jistě, ale dvojnásobně, to je takový velikánský šuple, taková urna. A tam pěstuje cukety, rajčata. Omylem mu tam teďka vyrostl rýmovník. Jak vždycky nafasuje od nějakých známých, co si. Já to rozpoznala, rýmovník. Víš, co to je? Ne. To si pořiď, to jsou takové dlouhé listy, dlouhé, které v tvém případě dosáhnou až na tu nemocnou sliznici. To si strčíš do nosu a přestaneš mít rýmu. No tak to já si na to dám asi leknín nebo něco takového. Něco hezovýho. Abych to fakt protáhl. No takže tam pěstujeme takovou fakt dobrou, zdravou, jako to, ale někdy to nevíde. Některý ty okurčičky má takhle jako no, jenom... No to je, a ty rajčata tady ne, rajčata ujdou, ujdou. Ovšem samozřejmě... Počkej, kolik je těch rajčat na tom stolku? Na tak tom stolku. Na konci sezóny, kolik na konci toho? Sezóny, když tak jako si zamyslím, kolik jsem tak jako měla uvařila, tak bych řekla, že to hodí tak 2 kila. No. Já vím, no. Není to moc. To je 2 kila, u toho 200 hodin práce, že jo? No to je pravda, ale u té práce já nejsem. To je jeho. Jo, a to ty neděláš? Ne, to je jeho koníček. To je jeho koníček. No, a co ty si dáš jako koníčka? Já maluju. Maluješ? Já maluju. Tak, ale celý život už maluju, ale radši maluju jako na předměty. Jo, třeba dostanu starožitnou židli, tak tam na to opíradlo, takhle mrsknu našeho kocoura. Mám teď velmi hezký výtvarnýho černobílýho kocoura. Nebo... Počkej, to namaluješ na tu židli? Na tu židli. A nebo lékárničku, kdybys mi třeba svěřil nějakou starší lékárničku, tak já to sundám tu bílou barvu, červený kříž zruším a vymaluju ti tam na požádání. Já dělám takový, jako, nemám jako umělecký pnutí, já spíš vždycky ten kýč přijde ke mně sám. Jo. No, a řekne, osloví mě, vymaluj mě, jsem Paříž. Takže na lékárnice mám třeba Paříž. A ty to jako umíš ale nakreslit? Já to umím nakreslit, no. Jo. Ale nevím, jakou to má uměleckou hodnotu, to si ověřím teď, protože moje dcera říkala, mami, nemyslíš si, že zatlučíš ty narozeniny, to se jako musíš do toho položit. Já jsem říkala, ani mě ne. No, říká, já to zařídím. Víš, co zařídila? No. Ve Štěpánský nějakou malinkou galerii, kde tyhle blbinky a obrázky a kamínky malovaný, že to tam bude. No a pak přišla taková ta jejich objednávka a tam bylo napsáno 300 metrů, že to má. Tak nevím, nepřišel bys tam třeba zatančit nebo něco prostor tam? Takhle, kde? Já zatím tančím jenom v divadle. Zpívám taky jenom v divadle. A to je placený, veď? Ale ne, kvůli tomu, že to je placený, to ne, ale nechtěl bych, aby se mě lidi přežrali. Jo, to je pravda. Jako já se s tím přišel trošku pozdějiš. Ano, ano. A jsem takový pozdní tanečník a zpěvák, ano. Ale nechtěl bych, aby se tím přesvítili, tak si to šetřím. Druhá věc je, já jsem zvyklý na dirigenta, na orchestr. Jo, já nějaký šoulačky tadyhle někde. Jasně. Ale zaspívat bys mohl. Zaspívat to taky nemůžu, protože říkám, dirigent, orchestr musí být. Já se koukám a mávne a já začnu. Ale já mávnu, jestli chceš. Ne. Hele, bude tam prostoru, tam se vyřádí. Ne, počkej, ale tak já vím, že ty ráda zpíváš, ale já taky dávám jenom jako odměnu. Protože rozdíl je v tom, že já na to nejsem moc nadanej, víš? Víš to jistě. Nemám sluch, to vím jistě. To říká každý, kdo mě slyšel. Ale... Přesto dávám najevo tu kuráž a dneska je doba, kdy naopak se dává najevo, že nemůžeš kvůli handicapu být nějak perzekuovaná, no tak jasně. Proto zpívám já. No, teď jo, no, ale já myslím, že na to mnozí z nás čekali.
No, ale takže můžeš dneska dělat, co chceš a nikdo tě nemůže utiskovat za to, že ti to nejde, protože to by byla křivda. Takže já můžu klidně malovat dál, viď? A ještě mi řekni, ty tam moc to ani zkoušet nemusíš, to nebudem tady prozrazovat úplně, ale tak to není tak komplikovaný, to tvoje antré tam, že jo? No, pozor, mám tam jeden takový oříšek, protože tam je přilepený takový kousek hudby s textem. Ano. A to napsal Honza Fischer, který je dobrý textař. A já jsem jako takový, jako taky textu, ale tak jako polopatičtěji. A oni, ty básníci mají takový zlozvyk, že ty slova tak jako někdy přehodějí. Jo, když to já jdu po významu, co chci tou písní říct. Ano, lineárně. Ale hele, mě si to tak špatně učí. Čím to může být? No, protože básnický takovýhle jazyk je prostě úplně jiný, je to nemá logiku. Je to napsaný, jinak bys ne, to měla... výborně napsaný, ale já to prostě nemůžu jako skopsnout a učím se to od rána do večera, si to tak přeříkávám. Někdy i na ulici a lidi tak spozorně, protože já tak jako nenápadně to říkám. A už si říkají, jestli jsem se nezbláznila, ty sousedi. Jako bylo to krásný, bylo to vlastně 1300 originálu značky Cartier, bylo to bezvaná. Ne, to je krásný. Pak tady nejstarší sklárna. Barovier a Tosso. To bylo... Pardon. A tak to bylo ještě ten Cartier? Ne. Barovier to je vlastně sklárna, která vznikla v roce 1292. Ano, jo. A pod stejným jménem existuje do dneška. Aha. Já jsem pro ně 4 roky pracoval v Benátkách a to si myslím, že byl takový zlom v mý kariéře. A jak jste se tam dostal? Oni koupili nějakou moravskou sklárnu, kterou potom zavřeli. Aha. Takový krizi a mě si přetáhli do Itálie. Byla to náhoda, jako byla to náhoda. No ale šťastná, ne? Ale šťastná, jako hodně mi to ovlivnilo a opravdu myslím si, že trošku to nastartovalo moji kariéru, ta 4letá práce v Benátkách. Pak tady koukám další, mezi další klienty patří Preciosa, Moser, no to prostě se hýří značkama, pak ale nápojové sklenice pro většinu významných značek, to jsem koukal, že děláte pro pivovary český nebo výrobce piva teda, že jo? To je vlastně někdy srandovní, že když sedím v restauraci, tak třeba na stole je 5 sklenic a všechny jsem designoval já. Tady máme některý. No, tohle byla jedna z prvních, tohle jedna z posledních. No tady, co je skleněnýho, je od vás. Jako, to je to, jak někdy, já toho dělám hodně, no. A to je vlastně na jednu stranu fajn, na jednu stranu někdy mě to štve, že ten záběr je hodně veliký, no. No a ještě učíte na škole, že? A ještě učím na škole právě, no. To je... No a jaký jsou ty mladí? Jsou nadaný? Jsou, jako... Že jo, jsou? Já nemám rád takový ty řeči, jako že dneska horší. Myslím, že jsou skvělí a jako studenti jsou bezvadní. A hlavně Umprum je skvělá škola. No. A to je taková, vždycky se říkalo, Praha byla temná, Umprum svítila jako loď. Jo, jo, a ta Umprum, i to, kde stojí před tím Rudolfínem, je nádherný. Nádherný. A jsem to školu velice hrdý. Ne, to se nedivím. A druhá věc je, jo, taky to má vynikající tradici. Umprum, ale i to ještě ten obor toho skla, designu a výtvarný práce se sklem. Takže ono se na tom ukazuje, jak ta tradice je důležitá, ne? Přesně tak, no, jako je to takový to, co mě vlastně se táhne i tou mojí prací, že já nerad dělám věci trendové. Já vždycky mám rád, když je tam nějaká souvislost s minulostí a když jenom dopovím ten příběh, tak pro jakoukoliv značku jsem dělal, vždycky jsem chtěl ten příběh spíš dopovědět, než ho úplně znova začít. Jako. Taky jsme zapomněli říct, dělal jste i českýho lva, že jo? To jsem právě přemýšlel, jestli vám nevzít malýho českýho lva. Lvíčka. Ale to mě přišlo trošku blbý. Jako. Ne, tohle je lepší. No. Protože to jste poznal dobře. Ten originál velký se nesmí, že jo, samozřejmě dávat. No. Ale je taková kopie malá, já jsem si říkal, to by bylo asi blbý. Jako to by bylo divný. Nehledě k tomu, jak ono to s tím lvem, to je lev, který se dává pořád, nebo to obměňujou? No je taková historie, že vy to znáte, jste mi moderoval, ne? Ne, ale já to znám od pana Krejčíka, který ho dostal. No. Ale zapomněli mu dát auto domů. A on si stěžoval, že ten lev byl tak těžký, že s ním nemohl jít autobusem, protože pořád odpočíval, protože byl v poměrně vysokém věku a dostal tak těžký holva, že se s ním nemohl dostat domů. Že? A proklínal to, že to vyhrál. No, tak jsem si jenom vzpomněl, jestli nebyl on vás. On byl první český lev, který byl taky opravdu hodně těžký a byl docela oblíbený, ale potom převzalo tu cenu, převzala jiná společnost. Aha. A dával se taky ten kužel. Ano, kužel. A ten moc oblíbený nebyl. A v určitý chvíli, když David Ondříček, můj kamarád, vlastně nějakým způsobem převzal ten management trošku novýho Českého lva, tak mě oslovili, jestli bych neudělal sošku, která by byla už nastálo. Aha.
Musím teda říct, že jako jsou s ní všichni spokojení a vypadá to, že by mohla už jako zůstat tahle socha. No to jo, já jsem ji viděl, to je pěkná, on ten kužel, to je divný. A to bylo takový období. Já jsem byl, kde udělovali ceny za knihu a tam dávali zase takovej vingl jako. Já, to je docela jako dobrý téma, že jak jsme se tady bavili o sochách, ty si dělá člověk spíš jako pro sebe, pro svý sběratele, ale když děláte pro někoho jako design, tak by to měla být i služba. Takže já ano. Tam to opravdu odděluju, že já chci, aby tahle karafa se fakt líbila, aby se prodávala, protože ono to živí, no, to chápu. Ono to živí lidi ve skládnách, živí to prostě tu firmu. A když dělám Český hlava, tak nechci, aby se líbil jenom mě, jo. A chci, aby ty herci, aby ty režiséři, co to dostanou? Aby prostě z toho měli radost. Ano. Takže v tomhle tom je rozdíl mezi volným umíním a designem, že design by měl prostě si líbit, to jako se nájde dělat. Ne takhle, Formanovi samotnému jsem říkal, že jednotlivý děti neumí. On měl dvě dvojčata. Včera jsem viděl krásný dokument. No, dvoje dvojčata, čili on nikdy nezažil radost jednoho dítěte. Ale na druhou stranu je to možný takhle, no ale tak ne, to vám neřekli dopředu, že to vypadá na dvojčata nebo něco takového? No tak v určitý chvíli jo, že jo, ale začátku teda ne, no, začátku ne, no. A vy jste byl jako pohorčený. No ne, tak jako bylo mi v té chvíli asi 52 nebo 51, nebo, a jsem říkal, doprči, jste jako dvojčata ještě, no to bude rachot. A je to rachot? Je, no. Je, jo. Je to, ty dvojčata, jako je to rachot, no. To je to, ale mám radost dneska už samozřejmě. No to jako my měli syny rok a půl od sebe, jak vždycky říkám, protože nám řekl nějaký debil, že si vyhrajou, když jsou blízko od sebe. A my tomu idiotovi uvěřili, no. Pak jsem na něj denně myslel, oni si vyhrajou, že mu dá šroubovák do voka. A ty dvě děti, to si umím představit. A do toho teda, oni jsou poslední, ale no, tak to máte ještě dobrý. No tak teď jsou ty tři malí dohromady, že jo? Ty velký už jsou, jedna teďka studuje v Itálii, ta druhá, ta nejstarší, už se živí jako fotografka, takže ty už jsou v pohodě, ale ty tři jsou, ty jako jsou intenzivní. No ale zase je to inspirace, ne? Že si můžete jít na chvíli třeba do ateliéru nebo někam a trošku se odreagovat tvůrčí prací. No, já si pamatuju takový film o Offenbachovi a tam běhali hrozně moc dětí a když měl klid, tak chtěl, nažiňte ty děti sem jako, a mě teda taky jako vyhovuje jako vzruch, já nemám rád moc klid. Jo, vy nemáte rád klid? Nemám krát klid. To je zajímavý při tolika dětech. No. No, tak jak u nás bylo ochotné otec dávat i prachy za klid. Říkal, udělejte mi tichoučko a byl ochotný něco dát, jako za to, že budeme stát na místě třeba. Ne, tak jako já nechci jako zase lhát, no je pravda, že jo, ne, jako taky často řvu, aby neřvali. Jako. Bála jste se někdy? No, bála. Já jsem zažila svoji velkou první turbulenci na jednom z mých prvních letů. A to jsi vám nenalil? Ne. Děkuju. No, tak já to beru odsud, jo. Jak vždycky říkají ty letušky, až za chvíli my to bereme odsud. A já jsem vždycky na té straně, kde končej, takže mě už říkají, to není a tohle už taky není. Můžete si koupit buráčky za 9 euro tady ty dva. Tak prosím. Děkuji vám. No a tak, když jste zažila první velkou turbulenci? To bylo na jednom z mých prvních letů. A já jsem si myslela, že to je jeden z mých prvních a zároveň poslední let. Já myslím vždycky, no. Ale bylo to fajn, že to bylo takhle na začátku, protože mě to hrozně vyškolilo a jo. Já už jsem se potom skoro ničeho nebála. Potom ne. Už, protože to byly opravdu i jakoby v průběhu celého toho roku, to byly největší turbulence, které jsem zažila, takže potom všechno už pro mě bylo jako no, easy. Už jsem... A teďko se to změnilo, teď se to platí všechno různě a kreditní kartou hned a tak dále, ale... taky ty katalogy, ta nabídka, tak je to trochu nuda, že jo? Protože ty společnosti, oni tam mají všechny skoro to samé, že jo? Ty nabídce, co si můžete, a sandwich nebo takový tyhle ty. No tak záleží, pokud cestujete v ekonomii, tak no. Nemůžete čekat kaviár, ale pokud cestujete v biznesu a v první třídě, tak tam si myslím, že mají teda jako velice luxusní záležitosti.
tam opravdu má jako... No, ale já mluvím o ekonomii, když si chci koupit z toho katalogu něco. Takže to je trošku nuda, že to je pořád to samý. A pak se tam, jako teďko je móda, že všechno je minimální. Takovýhle sušenky, takovýhle tohle. Všude se to děje. To je, v restauraci si dáte pití a oni už to nosí takhle velký. Ty limonády, takže to bude z náprstku brzy. 70 korun a hopla. Protože jako chtějí vydělávat asi na tom, že toho dávají hodně málo za hodně peněz, nebo co? V tom letadle si člověk tak jako říká, no tak tady by to nemělo být zas tak úzkoprsí, když chápu, že tam se nebudeme obžírat, no. No, kde jsem pracovala já, tak takhle to nebylo. Ne? Ne. Taky jsou někdy agresivní, byli na vás agresivní někdy? Cestující? Na mě konkrétně... Nebo že měli takový jako absurdní požadavky? No, to jako, ono se to hodně opakovalo, že ty lidi... Jednou si pamatuju, že pán tak strašně zvonil na zvoneček a my jsme zrovna prostě neměli čas. A teď co jste dělali? Co jste my, jsme třeba, my jsme třeba obsluhovali někoho jiného, nebo jsme připravovali něco v té kuchyňce a on za náma úplně vyběh a říká, já jsem teďkon tak strašně zvonil, co kdybych měl infarkt? No. A já říkám, a máte ho? A on, nechtěl bych kolu. Říkám, aha, tak... A kdyby měl infarkt, tak přece dáte deku, jak jsem si musí počkat, až bude na té řadě. On byl u toho okna, tak měl smůlu, no. No takhle, čili s infarktem je lepší být u uličky. No, rozhodně. No jsem rád, že to vím, no. Já si tam sednu, kdyby náhodou, tak aby byl člověk u uličky, protože u okýnka to je vždycky poslední, že jo. No a teďko ta kuchyňka a ono, no tak jako, já myslím, že to tam, holky, hele. Těm vzadu je blbě, takže toho je hodně. No, musela jste někdy tam řešit nějaký agrese nebo opilce nebo takovýhle věci? Agresi vyloženě ne, kromě toho pána s tím infarktem, a.k.a. s tou kolou, ale opilce jo. Jo. Občas to lidi přehnali a občas, jednou jsme dokonce odešlo celý, jako přistáli jsme a všichni lidi na palubě odešli, my už jsme začali uklízet a já jsem najednou si všimla, že ještě jsme tam neuklidili jednoho pána, co ležel přímo jakoby pod sedačkama. Tak jsem si říkala, aha, tak to bude veselý. A nakonec teda jako pán se asi dobře vyspal pod těma sedačkama, takže se probral. No on asi pil, protože se bojí lítat, tak... Jo, to hodně lidí, no. Jo, se tak zrychtují, že nevědí, že letějí. Mm. No ne, myslím, že tak když má třeba děti, ta... No paní... tak takhle, když ta letuška má děti, tak většinou, co já jsem zažila, tak ta rodina s ní je prostě v té Dubaji a normálně tam žijou. Klasicky tam bydlí, má tam manžela, má tam ty děti a je to její normální práce, akorát prostě třeba 3 dny není doma. Kdežto většina těch nevdaných a bez té rodiny, bez toho zázemí, je to tak, že mají tu rodinu v té svý zemi a vlastně to je i důvod toho, proč... Spousta lidí končí, protože se jim stejská a vrací se zpátky za těma partnerama a tak dále. A rodinou. No. Takže to byl i můj případ vlastně. Jo. A vy jste lítala i nějaký dálkový trasy? Jo, tam to není tak, že každý, že třeba nějaká letuška má přiřazený jenom nějaký destinace, ono to je podle typu letadla, kam to ten typ letadla lítá, do jakých destinací. No. A je to po celém světě úplně. Já jsem vlastně letěla všude, kromě Ameriky, severní a jižní. Tam zase je potřeba nějaký speciální vízum a není to tak jednoduchý. No ale hodně času jste byla pryč teda. No, dejme tomu půlka měsíce. Půlka měsíce. Půlka měsíce jsem byla pryč. Uh-huh. A půlku jste byla v Praze? Ne, půlku jsem byla v Dubaji. My jsme právě měli tu základnu v Dubaji, no. Jo, vy jste, tak čili doma říkáte, když jste byla v Dubaji? No tak v tu dobu to byl můj domov. Já jsem tam prostě bydlela, měla jsem tam svůj byt, nebo jo. Měla a jsem byt... A jak se vám tam žilo v Dubaji? No, spousta lidí Dubaj hrozně jako miluje tím těma neomezenýma možnostma, tím tou novotou a těma extravagantníma věcma. A druhá půlka jí moc nemá ráda. Já jsem patřila mezi tu druhou půlku. Jo. Já jsem to moc neměla ráda. Mám ráda města, mám ráda městský život, ale mám ráda, když můžu vzít auto akor tady v Čechách a za 20 minut jsem třeba v lese nebo prostě někde jinde v přírodě. A tam jste za 20 minut furt na poušti. Já vím. Takže... Tam to není úplně tak jednoduchý. A vlastně jediná moje taková venkovní aktivita je jít k moři. Ale když je venku 60 stupňů, tak se vám ani k tomu moři moc nechce. Tak já, když je venku 60, tak mám problém být i doma v klimatizovat.
té Bostě. Ale já jsem byl v Dubaji, no tak je to takový zvláštní fenomén, ale dlouho bych tam asi být nemohl. Ono je zase něco jiného tam jet na dovolenou a prostě opravdu tam žít a jako užívat si nějak. Dá se to tam samozřejmě užít. Já jsem, nemůžu říct, že jsem jako seděla na pokoji a brečela jsem, že se mi tam nelíbí. Já jsem si samozřejmě užívala spoustu těch výhod té Dubaje, ale už mě to potom jako nějak moc nebavilo, protože většina aktivit je právě vnitřních kvůli tomu, že je tam buď hrozný vedro, ano, nebo je písečná bouře nebo podobně. No jenom, že v těch vnitřních prostorách je zase třeba jenom 15 stupňů. Tam je strašná zima. Takže já jsem šla, když jsem šla třeba na metro nebo do taxíku, tak jsem byla v tílku a z taxíku jsem si oblíkala bundu zimu. No ale tam v tílku byste neměla chodit vůbec. Tak dobře, tak v tričku. No. No, jako oni jsou tam teda hodně tolerantní v Dubaji, ale... Relativně, jo. Ale jako... A ono jste musela budit pozornost tam. Ani ne, tam je strašně moc cizinců. No tak, že cizinec někdo to nebudí pozornost, ale to jak vypadá, tak byla jste... takováhle světlá dáma, blondýna. Tak... No ne, jak říkám, tam je strašně moc cizinců, takže i spousta jako blondětých lidí a světlých lidí, to ono se to bylo tak namixovaný. Jo. Já jsem teda zrovna žila v takový pákistánský čtvrti, takže tam jsem tu pozornost trošku vzbuzovala. No. Ale nikdy jsem tam neměla jako by s tím problém vůbec. Ne, tak problémy byste tam měla, tak to není nepříjemný, že se třeba líbíte a podobně, ale že to někdy může být až jako dotěrný, nebo tak to mám. Jo, no tak to je, ale tak prostě jsem... A co piloti, jako byli dotěrný někdy? Ne, piloti třeba ne. Kapitán může být dost dotěrnej, ne? Já jsem většinou zažila takový jakoby velký gentlemany, co naopak byli. Ale oni vlastně, vy tam máte tu hlavní vedoucí a ta to řídí, ne? No, tu posádku jo. Jak jsem si všimnul. Jako hlavní je samozřejmě kapitán, ten má hlavní slovo. To, nějak, jo. To je hlavní, to je šéf celého letadla, ale pak tu posádku řídí prostě... Ta nejstarší většinou jsem si všiml. No, nemusí to tak být, ale samozřejmě tak ty postupy a ty... jak se to řekne? Já jsem to úplně... no, to je jedno, prostě jo, máte pravdu.